Tomáš Baťa říkal svým zaměstnancům a kolegům zásadně spolupracovníci. Jan Antonín v tom úspěšně pokračoval a dokonce mu vyšla kniha Spolupráce. A 20. března vám tady, ve Zlíně, ve městě, které bylo symbolem světového pokroku a inovací, ukážeme při 6. ročníku jedinečné business konference Fenomén, že v době překotného rozvoje AI je umění spolupráce, správného propojení lidí a technologií důležitější než kdy jindy. Tady na Fakultě humanitních studií UTB se na vás těší 30 skvělých řečníků, špičkových top manažerů a osobností. Na 400 účastníků ze 150 firem. Užijeme si 4 tematické stage i s horkou novinkou AI Stage, 9 nabitých workshopů a praktické ukázky ve Smart Zóně. No a jestli je Fenomén něčím speciální, tak je to nejenom zaměření na praxi nebo Genius Loci Zlína, ale také rodinná atmosféra, networking a doprovodný program, kdy na každém ročníku vznikne řada zajímavých biznisových propojení, kontaktů a projektů. Z řečníků vám už teď můžeme odhalit tyto osobnosti. Chystáme i překvapení v podobě prvního zahraničního řečníka a Fenomén 2025 přiveze do Zlína také projekt Žárovky, podporující mladé talenty. Novinek je ale více, tak nás sledujte na sítích i na webu konferencefenomen.cz, kde si už teď můžete včas chytit levnější vstupenky, dokud jsou. Těšíme se.